Ahoj, tady je Adolfín, právě se nacházím na Summer Night Food Festivalu volume 2 a jdu to tady ochutnám. Krapiči, koukám, že tady máte hezkou bagetu, ale ta už je nějaká stará, já ji vyhodím. Hola, Adolfine, my jsme ti udělali čerstvou. Aha, dobře, no tak mi tam dejte ještě zeleninku. Nečom. Adolfine, koukej, to jsou ale krásný kytičky. No jsou úplně nádherný, tak si je prohlídni z blízka. Adolfine, to je má ségra. Výborně, tak budete zase jedna společná rodina. Tyhle děti otravní, jdu si zase něco ochutnat. Tuniškej kebab, ochutnám! Zdravím, vy děláte kebab? Ne, my děláme tuniský dobrutky, neděláme kebab. No tak na tuniském Instagramu máte určitě hodně salamalajků, no tak mi udělejte něco, dělejte! A dva, makejte! Dělám. Tak tady máte Adolfina. Děkuju moc, piky na babu, vyrokni se v kebabu. Nečím te? První pokébar v Pardubicích. Vy jste fakt první pokébar v Pardubicích? To jsme. Tak už nejste. Ty vole, na to Rony Weasley držu vánečů. Hele, vy tady prý děláte nejlepší kule na světě, je to pravda? Jo, je to tak. A můžu ochutnat? Adolfine, co tam chceš? No tak určitě tam chcete ale kokain, je to kokain? Není, je to kokos. A ty jsi kokot, co tam dáváš teď? No taky tam nejvíc, jelej, Nutella, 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 Nutella! Adolfine, tady máš a máš to zdarma. Adolfine, ty máš ale hezký koule. Fakt? No tak pojď blíž, pojď si je očuchat, no. Čuchej! Trapák. Tady je skatebar, zdravím! Čau Adolfine, co si dáš? Já s... Votaru? Ne, něco, ne alko! Ale, no tak, pojďme, vodka s tequilou. Jasně jsem řekl, že chci ne alko! Adolfine! Co je? Uklidni se, mami, já ti skladím. Adolfine! Tady to ale krásně voní, ujděte! Zdravím, ty štiko. Jak se máš? No co čumíš? Chceš ochutnat delfína? Mám tady krásný bůček. Já ti dám bůček, ty hajzle, nevyplavanej. Pardon, já si, co tady máte nejlepší? Mám tady plněný knedlíky, hajzlíku. Tak já počkám na plněný knedlíky. No dobře, no. Čuj, vole, tady jsou taky dva plněný knedlíky. Soustřed se, budu tě hypnoty, šofa. Miluješ delfíny. Odejdeš s delfínem. Ukážeš knedlíky. Miluješ delfíny. Miluješ delfíny. Adolfine, tady máš ten knedlík. Ten ale krásně voní. Jakuba, já asi miluju Adolfína. Ty hajzle! Já tě zabiju!